Čau dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to video ze hry Mr. Beast Escape. Dejte odběr, like na tohle video, nebudu to víc okecávat a jdu hrát. Tak hádám, že asi mám jít tam nahoru. Ne, asi když tam vedou šipky. Já tam takhle doskáču, teď dělám ze sebe úplně chytrýho. Když vyhrál lidi, tak chytrý nejsem, jsem úplně blbej. Tak. Teď to vylezeme hezky nahoru. Po žebříku. Ty krásně naběhat nahoru. Můžu to vypnout a zapnout? No to už nejde vypnout. Takhle já bych trolil lidi, že já bych to zapnul. Oni by na to šli. A pak by se jim něco stalo, protože bych jim to vypnul. Jdeme zase ventilací, jak by fakt na Edfredix. Jo, a tady je ten náš tlustý Mr. Beast. Tak to je krása. Tyjo. Super. Teď to vezmu tady. Takhle po trubkách. Že mě se tu tím otevřela ta šachta. To je chytrý. Jdeme se šachtou dolů. Krása. Spadneme sem. O, tady co bylo? Aha, jsem takhle prokopat. Tady kopu hrob těm, který u mě nemají odběr. Takže dejte odběr. Jakož se blížíme ke hranici 100 odběratelů. Tak, je to vyskáču. Tak. Yes. Jsem vyskákal jak pán, teď jdu nějaký tlamy. Tak je. Teď jsem nám spadnul do těch vostnů. Teď jsem do nich spadnul, jakoby. No, teď jsem na nich spadnul, tak jsem to chtěla říct, no. Teď znova. Si přijde úplně blbec. Mně to nevyskočilo. Hej, tohle mi musí jít, však to je obyčejný skok. Je to skáče. Se tady vymlouvám, že nebudu se vymlouvat. No, jsem prostě blbej. A tohle mě to tak sere. Už je další šuter. A já běžím zpět. Tak. Pěkné obrazy. Mě bych je chtěl mít doma. Tu už doběhnu. Nedoběhnu! Ty krása, takový kousínek. Je to spomnulo tady. Na dobrý. Jak to, že mě to zabilo? Jsem byl schovaný. Tak, počkáme, až to přejede. Tak. Tohle už doběhnu jak pán. Tohle tady po žebříku nahoru. Tak, vidím. Ona. Není na to. To je těsný, to bylo těsný. Tak, rychle. Schodech zelených nahoru. Ne, spadnu. Dobrý. Tak. Skáče samo. Ajaj. To teď vyskočil samo, přísahám. Tak, jsem nahoře.
nová letající plošinka. Ne, padám. Tak, jdem nahoru. Pustíme to někomu dolů. Tak nepustíme. Tak, si dáme energy drink. Wow. Ah. Ty kráso. Jsem úplně naspítěnej. To je hrozně takový strašný. Mám super extra rychlý, tak se s tím trochu pohnete. Tady nechám přeběhnout mě, aby mi to neoxidovala. Spadla. A spolu za chvilku taky mi něco říká. No, kdyby to neříkal. Uá. Ty budu na tomhle fakt dlouho, než se mi to povede. Wow. Yes, tak dobré. Se trochu rozběhnu. To, jak jsem skočil. Teď musíme takhle. Tak to už jen kousek. Ne, musím ještě někam mám jít. Jestli mám jít tady nebo tam. Ne! Co? To je to, že jsem neskočil. Já budu za chvilku vyrejžovaný, fakt. S tím šlehnu. Ne! Já jsem na to moc rychlej, já to nestíhám. To bylo těsné. Proč? Mně se to vždycky tak pohne debilně, ta obrazovka. Vidíte to? A já to nedělám. Musím na to hýbe samo. Přísám, já nekecám. Tak. Strašně klepe obrazovka. Ne! Běžím, teď se mi to povede. Haha, blbá. Tak jsem tu. Konečně. Tak, hezky po žebříku nahoru. Co tady? Já tady musím nosit nějaké žebříky. Ale k čemu? A kam? Na co je potřebujeme? A nevím, kam je mám dát. Třeba tady nahoru, ne? Někam. Já jsem trochu konzumatený, na co je potřebujeme. Hej, pojď, to tak nejde.
A kam je mám dát? Kde jsem? Počkej, dám taková schovka. To je další. Ne. Jo, aha, já nemusím dát sem. Jsem položil výzvu teďko. Musím dát ještě líp. Takhle. Ne, to půjde, ale to půjde. Počkej! Já už jsem si říkal, co tu on dělá. Jsem tam blbě naskočil. To tam líp to. Kde je ten žebřík? Tak já tam takhle k němu. A musím být otočený takhle, no. Tak. Taky zalagovaný. Já nevím, co mám dělat, jsem trochu nebo vím, ale ještě to nejde, že to nemožný. Tam nejde vyskočit. Už! Konečně, ty krása. Tak jdem tudy. Jo, ale teď ten vítr. Ježišmarja. No, on je to odfoukne, když nepůjde. Teď jsem zkoušel. Tak, nahoru. Tak, po trubkách. Tak. Plus ventilator. Tak jo, tak to jdem. Já už myslím, to musím nějaký kvůd znovu. A mi jde doskočit. To musím doskočit, ale to nejde. Tak dá. Tak máme jeden. Aha! Já myslím, že můžu skočit tam na to. Já, tak to je strašný. Ha, víte co, mě už to nebaví. Točit nebaví mě rozskákat, tak